Ahoj přátelé, vítejte u dalšího dílu Honzova koutky zbraní. No a dnes se podíváme na úžasnou a krásnou vzduchovku Slávě 631 model 77. Jedná se samozřejmě o Hodně dobrou raditu vzduchovky, protože tuto vzduchovku mohli mít i naši dědové. No a pokud hodně budete pátrat a pokud teda máte ty dispozice svých dědečků, tak je také možné, že na půdě se vám válí zrovna ta krásná vzduchovka. Vzduchovka Slavia 631 je vzduchová puška vyrobená českou firmou Česká zbrojovka. Model 77 značí rok výroby, který je v tomto případě 1977. Slavia 631 je jednou z nejpopulárnějších vzduchovek na světě a má věrnou základnu fanoušků. Zde je několik klíčových informací o vzduchovce Slavia 631. Za prvé mechanismus. Slavia 631 je vybavená zpětným pístem, takzvaný Springer. Zpětný píst je pohybující se mechanismus, který využívá energii napnutého pružinového válce k kompresi vzduchu. Pohon vzduchu se provádí pomocí pružiny, která je stlačená a uvolněná střelbou. Za druhé, kalibr a střelivo. Vzduchovka Slávě je kalibru 4,5 mm, což je nejběžnější kalibr vzduchovek. Používá diabolky s hladkým povrchem, které jsou přesně tvarované pro optimální letové vlastnosti. Za třetí rychlost střely. Maximální rychlost, kterou může dosáhnout střela vypálená ze vzduchovky Slavia 631 se obvykle pohybuje kolem 170 až 180 m za sekundu. Tato rychlost může být ovlivněna různými faktory, jako je třeba napnutí pružiny, typ střeliva a vnější podmínky. Za čtvrté, hmotnost a rozměry. Vzduchovka Slavia je poměrně lehká a snadno ovladatelná. Její hmotnost se pohybuje kolem 2,7 kg. Celková délka pušky je asi 103 cm, z toho délka hlavně přibližně 44 cm. Tak, střílel jsem na 12 metrů, to znamená vzdálenost byla 12 metrů a myslím, že to má celkem krásný ten první střel, samozřejmě byl hodně velký rozstřel, to jsem spíš zkoušel, kam to bude mířit, protože mířidlům už nemůžu věřit a musel bych je nastavovat, ale v každém případě pak už se ty jednotlivé střely celkem sjednocovaly. Za mě luxus luxus, luxus zbraň. Neboli třikrát luxus, třikrát hurá za tuto tu výrobu, protože tohle je fakt něco neuvěřitelně krásného. Zhrnutí jako celé. Puška je to překrásná, je z ní cítit takový ten starobní nádech. Co se týká střelby, myslím si, že střelba z této pušky je krásný a úžasný zážitek a má to prostě svůj, svoje kouzlo. Samozřejmě pro moderní přístup dnešním vzduchovkám je to trošku něco jiného, ale z druhé stránky, pokud někdo má rád právě tu starší dobu, tak se mu toto bude určitě velice líbit. No a to je vše. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, komentujte, no a pokud ještě neodebíráte, tak odebírejte tento kanál, nic vás to nestojí, stačí jedno kliknutí a už vám neuteče další video. Mějte se krásně a u dalšího střeleckého dne. Ahoj!